Vyrážíme na Klimta a já jsem úplně připravena. My se blížíme k Markshalle, kde je právě výstava toho multimediální výstava Gustav Klimt. Máme to napsané. Přání navštívit tuto výstavu v Vídni bylo vyloženě moje, protože Gustav Klimt je můj oblíbenec a pokud i vy se ještě budete mít možnost do 2. října na tuhle výstavu multimediální podívat, určitě doporučuji. No a co bych vám řekla o Gustavovi? Já jsem ho kdysi vnímala hlavně přes jeho obrazy, ale pak jsem se začala víc zajímat o jeho osobu. Určitě vás zaujme, že jeho otec, Ernst Klimt, byl zlatník a rytec a pocházel z Travčic u Litoměřic. A kromě Gustava měl ještě další 2 syny. Bohužel ani jeden z těch synů to zlatnické povolání nepřevzal, ale všichni byli umělecky založení. Gustav projevoval výrazné kreslířské nadání a už ve 14 letech úspěšně absolvoval přijímací zkoušky na Vídeňskou umělecko-průmyslovou školu. Studoval malířství a potom se tam vlastně přidal k němu ještě i jeho bratr Ernst a začali i spolupracovat. Bratři Klimtové potom i spolu s jedním kolegou ze studií otevřeli v roce 1883 ve Vídni umělecký dekoratérský ateliér. Věnovali se nejenom malbě, ale také architektonickým věcem. Například jsem zjistila, že výzdoba divadla v Karlových Varech je jejich dílem a také dosud sloužící opona v divadle v Liberci. Tudíž jsem si zapsala na svůj seznam, co ještě potřebuji vidět a při nejbližší návštěvě Liberce určitě chci navštívit divadlo. Jinak Klimt je hodně spojován se secesí. Vlastně realizoval plakáty pro první výstavu secese a účastnil se přípravy časopisu Versacrum. Měl vlivné postavení v umění monarchie a byl velmi oblíbeným portrétistou vídeňské společnosti. A patří mu určitě klíčové postavení v rakouských dějinách umění. Dokonce na jeho počest byl pojmenován jeden expresní vlak, Gustav Klimt EC76, který jezdil z Vídně přes Břeclav, Brno až do Prahy. Bohužel v roce 2014 tato linka byla zrušena, takže to jsem nestihla, už se mi asi nepodaří zopakovat. Gustav Klimt je považován za jednoho z průkopníků symbolismu. Je znám hlavně přes své portréty, ale byl také výborným krajinářem. Kromě toho navrhoval i nábytek a umělecké předměty. Nejslavnější je jeho takzvané zlaté období. Možná tam trošku můžeme vidět i tu minulost, ten odkaz toho otce zlatníka. A z toho pochází asi jeden z nejznámějších obrazů, což je Polibek. A tenhle obraz na této výstavě byl rozfázován na jednotlivé komponenty a jenom z jednoho určitého pohledu splýval krásně dohromady. Hodnota tohoto obrazu, i když nebyl nikdy dražen, se odhaduje na více než 100 milionů dolarů a obraz dnes visí v galerii v Belvedere ve Vídni. Pak určitě velkou jeho múzou byla Adele Bloch-Bauerová, protože její obraz Dáma ve zlatém maloval skoro 3 roky a je to jeden z nejznámějších obrazů. Byl o něm natočen i hollywoodský film Dáma ve zlatém s Helen Mirren v hlavní roli. Já se přiznám, že my jsme si tenhle film ještě večer po návštěvě této výstavy s Martinem pustili a určitě doporučuji se na něj podívat. Zase vás zamrazí, jak těžká a krutá doba byla doba kolem druhé světové války, nacismu a jak těžké to měli židé. Jinak tenhle obraz, portrét Adele Bloch-Bauerové, byl vydražen
za neuvěřitelných 135 milionů dolarů, což je téměř 2,75 miliard korun. A od té doby ho vlastní New Yorkská galerie New Gallery podnikatele Ronalda Laudera. Tak třeba se taky na něj někdy pojedu podívat. Gustav Klimt nikdy nebyl ženat, nicméně s ženami měl spoustu příjemných vztahů a nebylo jich málo. Užíval si život plnými doušky a z jeho partnerek můžeme malo jmenovat třeba Emilie Flege, Marie Zimmermann, Konzuelu Camille Huber, Serenu Lederer a nebo Marii Učickou. Má i pár dětí, a to s dvěma zdám. Má s Mariou Učickou má syna Gustava a s Mario Zimmermann má Otu a Gustava. Gustav Klimt se přátelil s krumlovským bardem Egonem Schielem a nenáhodou zemřeli ve stejném roce, a to v roku 1918. Gustava Klimta v lednu 1918 postihla mozková mrtvice a na vlastně nejenom tu mrtvici, ale hlavně španělskou chřipku zemřel ve středu 6. února 1918 v nedožitém věku 56 let. Domárnice Všeobecné vídeňské nemocnice o den později přispěchal právě jeho přítel Egon Schiele, který nakresl Klimtův posmrtný portrét. Gustav Klimt byl následně pochován na hřbitově v Hietzingu. Říká se, že Gustav Klimt byl ovlivněn belgickým umělcem a sochařem Georgem Meanem, který je proslulý idealizovaným zobrazením vnitřních duchovních konfliktů člověka. Nejznámější jeho dílo je sochařská série Klečící mládež. A pokud já mohu říct, tak já jsem určitě ovlivněná už mnoho let právě Gustavem Klimtem. Jeho spirály, něžnost, i to celkové pojetí, takové kolážové, jeho děl mě ovlivňovalo. A musím se vám přiznat, mnoho let jsem si říkala, že si nakreslím nebo namaluji něco ve stylu Gustava Klimta. Ale nějak pořád mě tam zrazovala ta zlata, která pro mě není úplně správnou barvou do mého interiéru. Ale na té multimediální výstavě bylo vidět některé obrazy, které se měnily v barevném spektru a chvílema ty obrazy byly v takovém černo-bílo-šedo a já jsem zjistila, že i to je krásné. No a už mám doma stříbrné folie a určitě časem nějakou inspiraci Gustavem Klimtem u mě najdete. Tak mě sledujte dál a určitě si o Gustavovi Klimtovi ještě někdy něco povíme, protože mám další důvody návštěvy Vídně, už jenom proto, že jsme nestihli vilu Gustava Klimta ani vystoupit na Hietzinka, jít se podívat na hřbitov a spoustu dalších věcí, které jsou s Klimtem a Vídní spojeny. A mám i představu, že bych ráda navštívila vesničku u Litoměřic, kde vlastně doufám, že najdu nějaké stopy po Klimtovi. Mluvím samozřejmě o Travčicích. Na závěr ještě musím říct, že celkový dojem z té multimediální výstavy byl naprosto dokonalý. Trošku jsem se bála, jak to zaujme Martina nebo jeho dceru, a musím říct, že jsem byla překvapená, mile překvapená, že i oni dva, kteří ke Klimtovi nemají takový vztah, jako jsem měla já, byli nadšení. A já jsem byla nadšená dvojnásobně. A myslím si, že tyhle ty multimediální výstavy jsou skvělé proto, aby přiblížily umění mladším ročníkům nebo i lidem, kteří běžně do galerii nechodí. Protože to propojení hudby, obrazu, prostoru je prostě dokonalé a vtáhne vás do toho všemi smysly. My jsme si to moc užívali
A já jsem to celé představení viděla dvakrát. A nakonec jsem, když už to skoro končilo, tak jsem si tam dovolila i lehce zatančit nebo vnímat to opravdu každým konečkem těla. A co bylo ještě další milé překvapení, to uvidíte na závěr, že jsme si mohli zkusit i malovat i jako Klimt. Byly to sice omalovánky, ale bavilo mě, jak se do toho nadšením vrhli nejenom já, ale i mý dva milí společníci. A já jsem se nejvíc pobavila tím, že jsem celou dobu v hlavě řešila, proč mi tam nedali červenou, když červená by se tam hodila. A tak jsem to pojala úplně ve svých jiných barevných kombinacích, než to maloval Klimt. A když jsem uklízela ty voskovky do krabičky, které jste si mohli dokonce i odnést domů, tak jsem zjistila, že ta červená tam prostě byla zasekla. Takže byť jsem ji měla, tak jsem ji nepoužila, ale vyřádili jsme se tam opravdu maximálně a za mě velká spokojenost. A pokud to nemáte do Vídně daleko, tak opravdu do toho 2. října doporučuji tuhle tu nádhernou výstavu navštívit. A teď už se pojďte jenom ponořit do zvuků té hudby, kterou doufám mi YouTube nezruší, neřekne, že prostě tam ji nesmím uvádět. To bych to musela ještě celý přetočit nebo předělat, ale já doufám, že to bude úplně v pořádku. A pojďte na chviličku si představit, že sedíte v tom obrovském sále a nechte se vtáhnout do toho nádherného, opravdu všemi smysly naplňujícího, nebo všechny smysly naplňujícího zážitku. Vítejte ve světě Gustava Klimta. Thank you.
tady to se mi taky rozlíbilo, ty tvary. Našel v mapách tuhle cestu, tak jsme pořád ve Vídni, kousek od centra, a říká se tomu městská divočina. Je to normálně v mapách označený, takže i ve Vídni můžete jít do divočiny. Tak to je. Našli jsme tady domečky pro kočky. Teda... zbytek těch městských hradech. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.